Ahoj, vítám vás opět na našem kanále Ballistas. Pojďme si dneska ukázat, kdy se opravdu věci dělají s grácí a tak, jak mají být. Dneska pro vás mám model od Ergan Technology, naši dobrou starou známou, která padne dobře do ruky, a to je Vixen s označením 2. Pojďme si teda ukázat nebo říct nějaký zásadní rozdíl oproti jedničce, kde jsme se posunuli a co spatřujeme jako velkou změnu a výhodu. Tak jak říkám, naše stará známá Vixen opravdu dobře padne do ruky. Tady máme model Long, který najdete na našich stránkách jak v ráži 5,5, tak i 6,35. Cena vlastně je o trošičku vyšší, pojďme si říct proč, cenu si potom řekneme na konci, ale vždycky ji najdete i v popisku. Tento model vychází z jedničky, tudíž vlastně klasická karbonová kartuše, která je umístěna v zadní části. Na to je nasazena lícnice, která je kulatá, takže vhodná jak pro praváka, tak pro leváka. První změna, která je vlastně v bodce. Bodka je trošičku pozměněna designem. Jo, to si všimnete, můžete porovnat, bohužel tady teď model nemáme momentálně na skladě, ale mrkněte na stránky na fotky, v čem se trošičku liší. Když se posuneme blíž ke spoušti nebo k pažbičce, takže vidíme vrchní manometr, který vám ukazuje, jaký je aktuální stav tlaku ve vaší kartuši. Kartuše je maximálně 300 barů. Pod manometrem se nachází otvor, kterým se plní vlastně kartuše. Je to klasický quickfill, tak jak znáte u předchozího modelu. Ten je samozřejmě součástí balení, který najdete v krabičce, a quickfill je rovnou našroubován na hadici, kterou našroubujete na láhev. Tam se nic nemění, je to tak, jak u všech modelů. Pažbička AR15, jo, tudíž můžete, je to modulární, vyměnit, máte oblíbenou jinou verzi, prostě vyhodíte, dáte si tu, která vám vyhovuje nejvíce. Tak jak jsem zmínil i pažbu pro praváka, pro leváka, máme zde biatlonové nabíjení, pravá, levá strana velice rychlé a jednoduché přehození. Jo, i praváci jsou zvyklí třeba nabíjet z pravé strany, záleží, jestli střílí často vlastně s podpěrou, ale říkám, to už je vlastně na každém, jo, i ne, není zaručené, že pravák prostě chce nabíjení na levé straně, může si ho přehodit vlastně i na druhou stranu, nalevo nebo doprava. Nad pažbičkou vlastně, kde se nachází spoušť je nastavitelná, nad spouští manuální pojistka, velice jednoduchá, rychle ovladatelná, jo? Zajistíte a bez problémů vlastně máte zajištěnou anebo odjištěnou zbraň. Vzduchovka má v balení 2 zásobníčky, jsou to klasicky zase předepnuté zásobníky, tudíž vkládáte, předepíráte pružinu, tam se nic nemění. Lišta vlastně 22 na vrchu, na optiku. U toho Longu můžete použít i delší optiku, je tady dost dlouhá, je prodloužená vlastně ta lišta oproti předchozí verzi. Další designová změna je vlastně spodní vývrh lišta, na kterou si můžete přidat vlastně dvojnožky, bipody, co vás napadne, chcete světlo si hodit dolů, dáte si ho dolů. Oproti předchozí verzi vidíte, že změna, za mě je to krása, protože předchozí verze měla schod. Tady vlastně technik vymyslel, že to dal do jedné roviny. Za mě určitě pěknější ten design než u té předchozí verze, ale samozřejmě je to nějaký vývoj. Potom v přední části je předpažbí, na které máte arku, tudíž pokud máte tripody, můžete použít na arku, můžete použít třeba na naše, co máme v nabídce od firmy Epic. Jo, krásně vám to potom drží zbraň, můžete střílet ze stoje. Pokud si chcete vytvořit takový menší arzenál, samozřejmě využijete M-Log, kde dáte svítilny, laser, přísvit, prostě cokoliv vás napadne, co byste chtěli použít. Poslední změna vidíme ve šraudu. Šraud je klasicky dosti masivní, ale k téhle zbraní se pěkně hodí, je to jako kombinace zadní kartuše velkého šraudu. Šraud není čistě kulatý, ale vidíme, je to takový, přirovnal bych to nějakému 8hranu, ale je jich tady více těch plošek rovných a samozřejmě zakončení, pokud chceme našroubovat ještě externí další tlumič, moderátor zvuku, můžeme, samozřejmě i firma Agenco nabízí, jo, protože jak říkám,
ten shroud je dosti masivní, tudíž tady bych volil asi i masivnější tlumič, buď to přímo od Agenka a můžete si to prodloužit. Zbraň je dodávána vlastně v tašce. Tady bych chtěl pochválit firmu, protože ne každá vlastně firma dodává pušku v tašce. Když dodává, tak některé firmy bohužel neuvažují nad tím, že tu tašku je třeba použít i s optikou. A tudíž dostanete kufr třeba se zbraní, po našroubování optiky vám je ten kufr úplně na nic. Tady aspoň na to mysleli při nějakém balení, že i zbraň s optikou se vám vleze do tašky, tudíž taška je dále využitelná. Zbraň, jak už jsem říkal, ve dvou rážích. Ráže 5,5, pohybujeme se někde kolem 50 joulů, v té 635 jsme někde nad 60 joulů. Co bychom vyzdvihli vlastně ve dvojce za změnu, tady už jsme se bavili ohledně designu, pojďme si říct se vevnitř. Máme tady dvojnásobné plenum, což je zásadní jako rozdíl, protože tím pádem můžeme trošičku energii posunout výše. Dvojnásobné plenum nám dodává dostatek vzduchu na to, aby jsme mohli z té krásné vzduchovky dostat ještě o něco více. Ale i když říkám, těch 50 joulů je dneska dostačujících. Vím, že jsou vzduchovky, které dokážou 110 joulů, ale pokud tu vzduchovku máte na to, abyste si s ní užili střelbu, chcete to na nějaké terče, je to dostačující, 250 kubických centimetrů kartuše. Na to, abych si zastřílel na zahradě nebo někde na střelnici. Říkám úplně v klidu, dostačující. Zbraň je lehká, 2,3 kg, ale to všechno budete mít samozřejmě i v popisku, tudíž pojďme si aspoň ukázat, změříme ústěvou energii do terče a nějakou přesnost si myslím, že tahle vzduchovka by si zasloužila samostatnou recenzi, takže uvidíme, kdy se dostaneme k nějakému bližšímu, delšímu testování na delší vzdálenost. Můžeme vzít slagy, můžeme vzít diabolky a uvidíme. Momentálně na stránkách naleznete nové slagy, novinku od firmy Presslag, PSK, tudíž vyzkoušíme to a i s tím mrkněte, myslím, že stálo by to za to. Pojďme si teda ukázat ústěvku a příště. Tak, jak jsem slíbil, změříme u Vixenu 2 ústěvou energii, ústěvou rychlost teda, a poté si vypočteme, jakou máme energii v joulech. Jak jsem říkal, tahle vzduchovka by si zasloužila určitě test na nějakých 50 metrů třeba. Vyzkoušíme příště, možná budeme referovat třeba na Facebooku nebo v nějakým kratším videu, anebo samostatném. Uvidíme, to si necháme na příště jako překvapení. Pojďme tedy si nabít zásobník. Máme tady 5,5, kartuši máme zatím na nějakých 200 barů, což nám pro tento test bohatě stačí. Takže vyzkoušíme s diabolkama od firmy JSB, a to o váze 1,03 gramů. Jo, dáme si tady, máme momentálně 7 diabolek, dáme 10. Ať tam máme i nějakou konzistenci, kterou vám budu říkat během výstřelu, jak funguje třeba regulátor. Zbraň je vytažena čistě z krabice, jo, takže není nějak štelovaná, není vůbec teda nastavená regulátorem. Jo, uvidíme, taky jsem zvědavý, jak to bude vycházet. Krátce nemůžeme dostat do... Tak, už jsme tam. Pojďme teda na to, máme teda 5,5, jo. 313. Omlouvám se, naposledy jsem střílel s Taipanem Slashem, takže zapomněl jsem, že teda nemám semi v ruce. 312. 314. 315. 13. 13. 14, takže vidíte, že konzistence je dobrá, že to dvojnásobné plenum se vyplatilo výrobci a jsme někde na nějakých 315 metrech za sekundu, jo? Takže jsme u konce. Říkám si opravdu, tady bych vyzkoušel samostatný test přesnosti.
Vixen, vlastně dvojka stojí nějakých 37 990, takže bezmála 38 000. Najdete u na stránkách, jak jsem říkal, Pirapu 635. A pojďme si teda jenom v rychlosti změřit energii. Používali jsme teda střelivo 1,03, což vychází 51,5 joule z krabice bez jakékoliv úpravy, bez žádného zásahu. Jo? Prostě tak, jak zbraň dorazí k vám domů, vytáhnete a tohle to máte v ráži 5,5. Jo, 635 je uváděna někde kolem 65, věřím, že to bude. Souhlasit s tím, co uvádí výrobce, tady jsme taky někde kolem 52, ale na stránkách už máme samozřejmě tyhle údaje i přeměřeny námi, jo, takže tam přesně vidíte, čím jsme stříleli. Díky moc za to, že jste tady byli se mnou, že jste to dodívali nebo dokoukali, doufám teda až do konce. A budu rád, když na našemu videu dáte like, nebo ho nasdílíte i ostatním, které tato tematika je blízká, a sledujte nás nadále samozřejmě na Facebooku, Instagramu a ostatních kanálech, kde nás najdete. Díky moc a těším se u dalšího videa.